Tak já se jmenuji Robert Ponča, jsem varhanář, mám menší varhanářskou firmu se sídlem v Krnově a prakticky provozuji tuto činnost už 19 let. Varhany od jisté doby začaly sloužit i jakoby orchestrální nástroj a ten požadavek na velikost těch varhan, aby byly poměrně velké, byl značný a tudíž varhanáři se snažili stavět větší a větší nástroje. Pomalu dosluhující nástroje, které byly postavené buď s pneumatickou trakturou nebo s elektrickou trakturou, je nutné rekonstruovat a ty rekonstrukce jsou zásadní, hlavně co se týká ovládání. Tady jsme zvolili ovládací systém firmy Vago, který se nám jeví z dlouhodobého hlediska jako nejefektivnější. Máme dobré zkušenosti už z předešlých zakázek, kde jsme pracovali například na varhanách v Brně u svatého Tomáše, anebo u nového nástroje, který máme ve Filharmonii Hradec Králové. Ta elektrická soustava umožňuje varhaníkům velké možnosti, co se týká ukládání volných kombinací, které zejména při koncertech využívají. Dále dochází k tomu, že se vlastně odlehčí hra varhaníkovi a co je možná nejdůležitější, je spolehlivost toho systému. Nemůžeme si vlastně dovolit při koncertě jakékoliv vady, jakékoliv zádrhely, takže jde nám o spolehlivost a dlouhou životnost, kterou preferujeme.